Docela dost. Samozřejmě vždycky to jsou, za to můžou drogy. Klasika. Přesně ano, tak ty tnulo. Pojď sem, pojď mi to říct tady, ne? Ne, pojď tady, tak mi to pojď říct tady. Pojď. Pojď mi to říct tady k tačkovi, pojď. Pojď. Nemluva, pojď. Dělej. Nemluva, pojď. Nic. Přesně, to je ono, každý mluví, jak já co zhazu, já mám nemocné ledviny, mám vrozenou vadu, nikdy si na to nestěžu, makám, snažím se zhazovat do těch 84 kg, co je pro mě smrt, přísám Bohu, je to pro mě smrt pomalu, doktoři prostě mi tady v tom nedávají už jako, že bych té váze mohlo se držet díl, ale prostě já se budu držet díl a jak jsem tohle zvládl, úplně na rovinu, 6 dní nebo vlastně